Ahoj, se zpožděním startuje naše první vysílání tohoto týdne. Vypadalo to, že možná už ani vysílat nebudeme, protože jen co Lukáš vkročí do kanceláře, tak tady vypuká anarchie a videa se sami zapínají, vypínají. Že by se směl opravit, je to už druhý vysílání, vlastně druhý vysílání dneska, když to první bylo poněkud neoficiální. To je pravda. Takže vlastně třetí, protože ještě jsem zapomněl na to, že jsme vysílali Vojtovu indikaci, ale to je jako offline video, tak tohle musíte vzít jako za vděk někdy i tímhletím materiálem. Ne, vítejte, pozvali jsme si do redakce Lukáše, který vám představí hru Samorost 3 od českého studia Amanita. Ty si psal recenzi na hry a v té si o Velikonocích udělal hodnocení 5 z 5. Ano, po dlouhý době 5 z 5 jsem udělal. Takže si můžeme nechat od cesty takový ty otázky, jestli se ti hra líbila a tak dál, to je asi samozřejmý. A pustíme se pomalu do toho hraní, jak už jsem říkal, je to s drobným zpožděním, takže samozřejmě o ten čas, o který jsme vás připravili, to vysílání natáhneme. A i připomínám to, co už teda taky padlo, ale seriózně, a sice, že Vojta dneska ve 3 hodiny odpoledne vydal další část indikace, to znamená svého tradičního každoměsíčního přehledu těch nejzajímavějších nezávislých her. A i ten najdete u nás na hrej.cz, případně na našem kanálu na YouTube. No a nyní já ti už pomalu předám žezlo, čili myš, přepnu nás do hry a nechám tě, abys nás zasvětil do Samorosta. Ano, pro žezlo si musíš trochu natáhnout, nic není bez práce, koláče a tak, znáš to. Tím tu hru já to nechci vypnout, samozřejmě. To byl jako test. To byl jaký test. Ano. Tak teďka už hrajeme. Fungují tyhle sluchátka jako věc, ze který jde zvuk? Určitě, to bylo docela dobrý. Protože předpokládám, že zvuk je podstatný a zvuk i vy nám dejte vědět, jestli je zvuk adekvátně vyladěn k hlasitosti našich hlasů, či zda jsou naše hlasy příliš nehlasné, neboli málo hlasné a proto neslyšíte ani hlásku. Tak. Zvuk je podstatný nejenom proto, že bych ho chtěl slyšet, protože kvalitně mám hrozně rád tu muziku, ale taky proto, že spousta těch puzzlů je založena na nějaký manipulaci se zvukem a s hudbou. Takže bez sluchátek bych tady docela tápal. Mm-hmm. Teďka je tady takový jakoby intro, kde hraje hlavní téma hudební, který je teda krásný, ale nebudeme teďka 9 minut koukat na domovský samorost. Takže já tady kliknu a pomalu se přemístíme na první obrazovku, která lidem, kteří hráli Samorosta 2, určitě připomene první obrazovku ze Samorosta 2, překvapivě. Je to to obydlí hlavního hrdiny, což je bílej skřítek, bezejmenej, a jeho pejska. Změna je v tom, že už tady nemáš svoji raketu polokonzervu, ale spadla ti na zahradu tahle ta magická flétna, která hraje takovou skoro hlavní roli, můžeme říct, v celé té hře. Vlastně díky ní probíhá veškerá interakce s okolním prostředím, s okolním životem. Tak už slyšíte ty první zvukové efekty a vlastně vyjadřování toho skřítka, který je naprosto odzbrojující, roztomilý. A vlastně český, vlastně ten skřítek jakoby mluví, říká ahoj, aha, nevím, tak podobně, což je pro český hráče hrozně příjemný. To říká i jako v té mezinárodní verzi, že jsou ty zvuky takovýhle jako počeštělý, pěkný. Jak jsi na to mimochodem s těma předchozíma dílama? Předpokládám, že jsi teda hrál a že máš k tomu nějaký jako zvláštní vztah. Hrál jsem je všechny teda, ale ta trojka je opravdu první, u který jsem měl pocit, že je to plnohodnotná hra. Jednička byla samozřejmě jenom nějaký 20-minutový projekt Jakuba Dvorskýho, za kterým, jak se mu říká, graduate anglicky to je, prostě završil tím umprumku. A dvojka už byla jako větší projekt, ale pořád ti to zabralo třeba hodinu, maximálně dvě hraní, byla to opravdu menší hra. Tohle už je plnohodnotná záležitost, na který je ta práce rozhodně vidět. Myslím, že pokud byste si vedle tohohle dali jakýkoliv screen ze Samorosta dvojky, tak ten rozdíl je obrovský a kvalitativně se to blíží spíš tomu machináriu. Nevíš, jestli se ten třetí díl prodává jenom digitálně, nebo jestli zase nevyšel v nějaký i sběratelský verzi nebo jiný fyzický verzi, protože já si vzpomínám, že ta dvojka společně s machináriem vyšla v takových těch novinových baleních, nebo nevím, jak to mám nazvat, a prodávala se i běžně v trafikách. Zatím jenom digitálně, a to na Steamu, na Gogu a přímo na jejich stránkách, kde to prodávají prostřednictvím toho Humble Storeu. A pokud chcete autory podpořit, tak určitě
nakupujte přes tu jejich stránku, protože tam vlastně nikdo jiný z toho nemá žádnou provizi, nebo minimální. Jo, takže a stojí to 20 euro, ta základní edice, a 20 dolarů a 25 dolarů stojí verze se soundtrackem a digitálním artbookem, kterou rozhodně doporučuju, pokud máte rádi hudbu Tomáše Dvořáka, Floexe, a pokud chcete vidět nějaký zákulisní kresby z tvorby toho samorosta. Jo, takže co se týče nějaký základní hratelnosti, tak je to point and click adventura. Pořád se ovládá jenom jedním tlačítkem? Pořád se ovládá vlastně jedním tlačítkem a nově kolečkem, který slouží k zoomování. Aha, tak to nebylo ani v Machináriu, že, pokud si vzpomínám. Přesně tak, nebylo. Další změna oproti Machináriu a předchozím hrám Amanity je, že tohle je myslím první, Botanicola myslím taky nebyla, první hra, která je ve Full HD. Takže když my hrajeme v okně v nějakých 720p, mám pocit, tak kdybychom si to roztáhli, tak je to všechno 1080p, velký obrázky. A ta hra je dělaná, na rozdíl od Machinária, to není celý kreslený, ale je to poskládaný z nějakých fotek a zároveň kreze. Takže je to taková kombinace dvou přístupů. A ten vizuální dojem je fakt unikátní. Myslím, že neznám žádnou hru, která by tomu byla aspoň podobná, kromě toho samorosta dvojky a Machinária. Když už se dotknul toho té technické stránky a technického řešení, já si vzpomínám, že před lety se trochu řešilo to, že jako Machinarium je skvělá hra, ale někteří hráči si stěžovali na to, že nebo jim nevyhovovalo to, že je ta hra ve flashi. A samorost je pořád ve flashi, předpokládám. Já si myslím, nejsem si tím jistý, ale rok nebo dva zpátky jsem četl rozhovor s Jakubem Dvorským, kde říkal, že už to ve flashi být nemá. Nejsem úplně technický ale expert. Tak jako tak, OK, to nevíme teda s jistotou, takže to v tom případě vás musím odkázat na internet, ale nenarazil si teda tím pádem hádám na žádný jako problémy, které by tě jako házely klacky pod nohy nebo které by souvisely s tím. Přesně tak. Ono to mi napovídá, že tady není ten vošklivý klasický kurzor, který je ve flashi, ten prostě z Windowsu. Taká ta myš, je tady takový křížek, takže to je taková nápověda, že to možná není ve flashi, ale nevím. Já tady jsem poprvé použil tu flétnu. A vlastně mi bylo napovězeno, já jsem to teďka moc nesledoval, ale bylo mi napovězeno, co mám vlastně dělat dál. Jo, tady vždycky z těch předmětů, na který já tu flétnu použiju, vyletí takovej duch, dejme tomu, který tě má nějak posouvat k nějakému řešení. Jo. Jak je ta hra vlastně obtížná? Je to spíš adventura klasického střihu, to znamená, že opravdu ty hádanky řešíš, anebo ta hratelnost má být plynulejší? To znamená, že jako se nesnaží toho hráče frustrovat a víceméně pořád postupuješ kupředu. Nejsložitější na té hře je vlastně zjistit, kde máš něco řešit vůbec. Jo. Jsou tam momenty, kdy jsem prostě koukal na obrazovku a neměl jsem nejmenší tušení, jako jestli ta hra po mně teď něco chce, jestli to jenom nevidím, nebo jestli jsem jenom hloupej, jo. Ale potom, když jako dostaneš nějakou první indicii, nebo ti to v hlavě konečně jako cvakne, tak dopracovat se nějakého řešení není tak obtížný. A asi bych tu obtížnost těch hádanek určitě přirovnal k tomu Machináriu. A ještě jednou kliknu na toho člověka, co tady něco kutí. On mi vlastně říká, že si mám složit raketu, nebo nějakou vesmírnou loď. Ukazuje mi, z čeho si mám složit. Jo, takže potřebujeme nějaký 4 tyhle části plus nějaký základ. Což je jediný, co ti ta hra řekne. Žádný texty tam nejsou, všechno to zase stejně jako Machináriu probíhá pomocí takových komiksových bublin. A my se teda vydáme hledat nějaký věci, potřebovali jsme tam třeba nějakou židli. A já jsem teda nevylezl do toho domečku, ale už si pamatuju, že v tom mém skřetím obydlí je židle, tak zkusím jí odníst. Třeba se to povede, třeba budu muset hledat někde jinde, uvidíme. Tady je můj pesek, je krásný, že prostě můžeš skoro na všechno kliknout a všechno tak hezky reaguje. Ať už jako vizuálně nebo zvukově, což je ještě častější, ty zvukový reakce. Tady, jak je hra vlastně dlouhá? Není to nejdelší hra, no. Záleží samozřejmě hodně, jako u každý adventury, jak se kde zasekneš, takže může ti to zabrat 4 hodiny, pokud prostě na všechno přijdeš nebo se podíváš do návodu, může ti to zabrat hodin třeba 8 až 10, jo. Taky záleží na stylu hraní, pokud chceš všechno vyzobávat, všechny easter eggy a tajemství, jakože jich tam je dost, je tam 30 achievementů a každý z nich je ukrytý pod nějakým tajemstvím, pod nějakou další vedlejší hádankou. Jo, takže já mám asi půlku těch achievementů a trvalo mi to nějakých 6 hodin, takže opravdu bych typoval, že pokud to chceš celý dohrát, tak těch 8, 9.
Tak, máme první část naší rakety. To je židle. No tak to je důležitá součást, na čem sedět musíš. Přesně tak. Byla taky nejjednodušší. Co takhle nějaký, jako když jsem mluvil o těch, tom, že jsou tam ty easter eggy, to jsou tam třeba i odkazy na ty předchozí hry, jako já nevím co, nějaký robot rozpadlý nebo něco takového. No, ano, ale víc si k tomu neřeknu, okay. Protože jako to byl hrozně nějaký příjemný, překvapivý moment. Je to navíc až někdy v závěru, takže nebudeme to zbytečně nakousávat. Potřebujeme taky nějakou základnu té naší lodě, což je logicky vana. S tepelným štítem. Přirozeně. Mě překvapilo, že to ten skřítek unesl a nemusel jsem řešit nějaký jako problém, jak to přenést. Často se stává, že je tam takový backtracking, jo, že spoustu oblastí procházíš znova, ale jako u jedné z mála her mi to tady vlastně vůbec nevadí, protože se na to tak dobře kouká, že jako je ti jedno, že to projdeš pětkrát. Jo. Navíc to není nějak extra zdlouhavý, ten skřítek celkem cupitá, takže je to v pořádku. Mm-hmm. Tak jo. Jdeme hledat dál. Tady můžu kliknout na tuhle flašku. Můžu na ní použít tu flet, no třeba si něco rozvím. Buď to tou fletnou odposlouchává, anebo na ní hraje. Tak, teďka na ní zahraje. Většinou přehrává nějakou melodii nebo zvuky, který slyší z té dané věci. Mm-hmm. Jak má to zvuk klarinetu, který nahrával ten Tomáš Dvořák, který dělal celý soundtrack. Tady děda ukazoval, že potřebujeme nějakou kopuli na tu naší loď. Což bude právě vrchol téhletý lahve, ale zatím nemáme jak to jakoby odříznout. Takže na to si ještě budeme muset počkat. Tohle bude potom základ té naší rakety. Jsem si myslel, že je to nějaká makovice, ale je to houba. Tak s tím bojuju pořád, ale budu dělat, že je to houba. A se tady ještě zastavím. A hele, pejsek. Hodnej, říká. No, hodnej, vlastně to je boží. Se tady zastavím ještě v tom našem domečku. Seberu tady tu knížku. Já myslím, že jsou tam jenom dvě, ale jsou takový hezký znázornění toho příběhu. Mm-hmm. Takže tady je vlastně, co tomu předcházelo. No, je to zase takový komiksový vyprávění jednoduchý. Já bych tomu řekl něco víc, ale zase to nechci spoilovat. Dobře. Jo, okay. Takže to jenom tak jako v rychlosti prolítnu. Tady robot. Například. Jo, takže... Nějaký příběh tam je, ale upřímně to není největší lákadlo té hry. Ale zase kazit to nikomu určitě nechci. Tady si můžeme v rychlosti prohlídnout další ty planety toho světa. Tady naším krásným teleskopem zkusím najít nějaký další samorost. Tohle je myslím druhá planeta, kterou bychom dneska měli stihnout, další asi ne. Takže tam se ještě dneska vydáme. A kdybych tady s touhle páčkou přehodil ten teleskop do jiné pozice, tak najdu určitě ještě nějakou další planetku. No, na tomhle taky přistaneme, nevím, co to popravdě je přesně, ale... Letící semínko. Letící semínko, dobře. No dobře, tím se nebudeme... Zajímal se o nějaký recenze třeba zahraničí? Jako jestli si je pročítal, zajímal se o to, jak na takovýhle jako silně stylizovaný prostě produkt reagují naši kolegové prostě ze světa a hráči. Pochopitelně tohle není žádná prvotina Amanity, takže oni jako už do zahraničí dávno prorazili, ale jaký jsou ohlasy na tuto poslední hru? Já samozřejmě jsem jich několik četl a ty ohlasy jsou docela... Je tam několik jako kategorií lidí a každý na to má trošku jiný pohled. Někdo podobně jako já staví do hlavní role tu audiovizuální stránku, což podle mě ve hrách Amanity je vůbec nejdůležitější věc. A vnímám to spíš jako takový interaktivní film, tu jejich práci. A pokud máš prostě rád se díváš, rád posloucháš, tak tě musí ty hry bavit. A kritizovat ty hry za to, že třeba ty hádanky nejsou dost složitý, nebo že ta hratelnost není nějak inovativní, mi přijde podobně jako mimo, jako kritizovat Minecraft za to, že je ošklivý, jo.
prostě ta hra má silné stránky jinde. Oni ani se jako asi nesnaží o to, aby to byla nejinovativnější hra na světě, ale sami říkají, že pro ně je důležitý, jak to vypadá, a jsou to přece jenom spíš umělci než jako herní vývojáři. Jo, takže pokud to tak člověk bere. Znamená, že když někdo cítí nebo necítí, že ho ta estetická stránka oslovuje, tak se dá předpokládat, jako, že o zbytek té hry nezlomí. Nebo že... Přesně tak. Tohle byl takový docela zajímavý puzzle. Trošku mi trvalo, než jsem přišel na řešení, a pak když jsem si všiml, že se to tady trošku kejve, tak mi došlo, co vlastně mám udělat. Pak jsem si všiml toho, že je to tady trošku nakousnutý. Takže žádný jako přenýšce přes lávku, ale... Rozbít. Jako tvrdá síla samozřejmě. Tohle to mi hrozně připomíná právě to machinárium, ta estetika těch páček. Mně podobný. Myslím, že poslední rána, jak to spadne. Tak, co nám tady vytvořil mostík. Zase, že máš trošku radost. Jo, bys to slyšel, ti můžu dát sluchátka, abys třeba se... Taky docenil, no, tak jo. Taky namlsám. Teďka nás zrovna čeká taková možná moje nejoblíbenější část, a nejenom moje, i s lidma, se kterýma jsem se bavil, tak to považuji za asi vůbec nejsilnější část celé hry. To je ten puzzle s tím božím houbařem. Mechovin. Doufám, že sem jdu jako v pravou chvíli a že už to bude fungovat. Jo. Tak jo. Začne úplně skvělá písnička. Jsem hrozně rád. Ten kurzor. Jak ten soundtrack, pokud se vám líbí, tak teďka 9. dubna vyjde v digitální distribuci, to znamená takový ty streamovací platformy typu Spotify, Deezer a další, takže tam to bude k poslechu vlastně zdarma. A chystá se v řádu několika měsíců i vydání na vinylu zase, takže... Takže vybavím zpátky, aby si to patřičně užil. Musím říct, že jako z toho dejchá jako takový to kouzlo na třeba klasických českých večerníčků, že jako je fajn tam vidět, nebo možná vidím něco, co chci vidět, ale jako odkazy na nějakou klasickou československou animátorskou školu. A na to oni se vlastně odkazují. Loutky a prostě všechno. Tohle, čím jako nějaká ta česká produkce nebo česká slovenská byla výjimečná jako po několik desítek let. Tata Boy si myslí, že ten, nebo přijde mu, že ten soundtrack je něco mezi Machináriem a předchozími Samorosty. To znamená, vidí tam asi nějakou evoluci v tom, jak se ta hudba vyvíjí a mění, že to není pořád totéž. Ona ta nálada je taková Samorostí, ale přece jenom ten soundtrack dvojky byl takový ještě jednodušší. A jsem cítil právě u Floexe, že tím Machináriem jako hrozně se posunul dopředu a tady to slyšet prostě využívá spoustu nových zvuků. A ty skladby jsou prostě komplexnější. Ten soundtrack taky hodně nabobtnal, má 27 tracků. Zatímco dvojka měla nějakých 10. Takže jako posun tam rozhodně. Tak tady už je pan Houbař. Jaký tomu věštíš komerční úspěch nebo komerční potenciál obecně? Máš třeba možnost ze svého okolí odhadnout, kolik lidí to zaujmulo, když si o nich nebo o té hře jim povídal, nebo jestli si někoho už přesvědčil, aby si to koupil? Myslím, že ho vůbec není potřeba věštit, protože ta hra byla, myslím, že první 2 nebo 3 dny prostě mezi 3 nejprodávanějšíma hra na Steamu, což je na takový jako nezávislý titul fakt obrovský úspěch. Navíc není nějak jako levnej, prostě 20 euro. Už nejsou jako žádný malý peníze. A ono to i nějak vyšlo těsně před Velikonoci ve čtvrtek, nebo se to pletu, nebo že to bylo tak, že to ještě padlo nějak do toho volna. No, přesně tak. Což je asi o to náročnější jako zaujmout někoho, nebo ne zaujmout, samozřejmě jako lidi ve volnu hrajou, ale na druhou stranu prostě se tomu třeba nemusí tolik věnovat média, tomu vydání. Jo. Tady houbař má nůž, který my pochopitelně chceme, protože bychom ti mohli odříznout hrdlo té lahve a udělat si z něj kousek naší lodi. A takový velký nůž, dítě, neskoro tak velký jak ty, to bys ani neunes. Vůbec nevadí. Jo? No dobře. Tohle je nejlepší puzzle v celé hře, upřímně. Hrozně originální věc, vypadá to prostě jako nějaký kartičky, nějaký papírky, které někam skládáš. Ale to je nějaký příběh. Je to v podstatě příběh. Hraje k tomu skladba, která se jmenuje Prenatal Hunters. Mm-hmm.
Jo, takže což už napovídá tomu, že budeme něco lovit. Já když jsem s tím jako nevěděl jsem ještě pořádně, co mám dělat, tak jsem tady jako takhle intuitivně dal tuším tyhle dvě kartičky. A už tohle mě úplně dostalo, jo. To znamená, že všechny se nějak rozanimujou. To přesně nějak to reaguje, dal jsem sem třeba oheň. Jo? On přeběhne oheň. To znamená, na podobném principu trochu funguje ta hra Framed, čo? Z mobilů. Já nevím, jestli ji znáš. To neznám. To neznám. Rok nebo dva starý titul, doporučoval ho tehdy i Kojima, kde je to právě takovýhle jako rozpohybovaný komiks, kdy ty máš možnost skládat různý dílky v těch, okýnkách toho komiksu a právě tam jenom jeden nebo omezený počet způsobů toho správného řešení, aby ses jako od té výchozí karty dostal k té finální. Jo. No, tak to je možná něco podobného. Tady nebudu dělat moc blbýho, zkusíme to nějak jako rozumně vyřešit. Takže já, pokud si dobře pamatuju, tak první krok byl takhle. Jo, protože samozřejmě mamut, neumí asi moc dobře plavat. Tak se utopil, to je on takový malý jezírko. A oni ho teďka tady jako odtáhnou, dali ho na oheň. Což znamená, že já mám ty... Takže to by se i ty kartičky takhle mění, vlastně, a že s nimi můžeš pracovat dál, což je teda jiný, než vážně, samozřejmě. Vážně skvělý. Mě hrozně mrzí, že tenhle mechanismus prostě nevyužil víckrát v té hře. Opravdu tenhle puzzle tam je jen jeden. Fakt dala postavit samostatná hra, protože je to přece jenom zase nějaká evoluce oproti tomu, co znám já, a to, že mění se význam těch karet, jako do toho přidává další možnosti. Je to skvělý. Kdybych takhle zkusil ulovit, nevím, co to je, nějaký jelen nebo tak něco. Ten ti odhopsá. Ten mi odhopsá, takže na toho tady úplně jezírko platit nebude. Ale každopádně toho jelena chcem. Tak ho můžeme třeba zkusit nafetovat houbičkou. Uvidíme. Ne. To nepůjde. Tak třeba ho neulovíme oštěpama, ale ulovíme ho lukem. No, to zní slibně. Bohužel. Nějaký rychlej. Takže já bych pořád věřil v tu houbu. Vypadá to, že je trochu hra už čistých očí. Je takový malátnej najednou. Tož jako samozřejmě padá slibně. Zkusíme luk znova. Jo? Jelen padnul. Takže se nabízí ho zase uvařit. Tak a máme opeklýho jelena. Ještě potřebuješ teda rybu z rybníku, nejspíš tamhle s tím rybářským prutem. Ještě nějaký prase, nebo co to je. Tak zkusíme zase lukem. OK. To bylo dobrý. To bylo jednoduchý. Tak jo, tím máme tři. Ještě teda ta ryba. Že tady bude pochopitelně rybář, což ho tam pošlu rovnou. Bez návnady. Tak to bohužel nic. Co když, dejme tomu, bude lovit s houbou jako s návnadou? No, byla hodně univerzální houba. Jo, to určitě. To nepřekročí, jako tam pošlem. Dobře, chobotnici nebo nějakýho krakena asi úplně nechcem. Ale zbývá nám tady teda ta houba, se kterou budeme muset něco udělat. Já bych to viděl takhle. Ty tu houbu nejdřív upečeš a z toho uděláš nějakou návnadu. Já už vím, jak to udělám. Takhle to udělám. Houby vleze červ, který mu se v houbě nelíbilo, že tam bylo teplo. A teď už by jako mohla ryba klapnout. No, cítím, že to je to řešení, že nás jenom tak neskoušíš. Jo. Tak jo, tím mám rybu. Teď už jenom hodím na oheň. Už si upřímně nepamatuju, jak ten puzzle se tady dokončí. Doufám, že jenom stačí nějak hodit ty věci dohromady. Možná taky ne, to je ještě tahle ta kartička. Jo, já takhle jim to všechno podstrčíme. Tak, to by mělo být, jo, ještě tam. No, dobrý.
Tak, splodili jsme dítě. Takhle jednoduchý je to ve skutečnosti. Takhle jednoduchý to je, jenom upečeš pár zvířat. Že ta transformovaná kartička na ní udělá takový dojem, že teda s tebou vymění tu rybičku. Rybičku za rybičku. Tak, tím máme nožík. Už se nám otevírá brána k dalšímu řešení, k dalšímu kroku, k naší lodičce. Smírný. Já bych tady jako nejradši zůstal stát a poslouchal tu písničku. Vím, že se to úplně nehodí teďka. Když se kouká Jarda, tak zdravím Jardu, který tu písničku nenávidí. Skoro tak jako písničku miluji Minecraft. Ještě víc. Když tě člověk takhle sleduje, tak si docela živě dokáže představit, že může být pro někoho zajímavější účastnit se toho hraní jenom pasivně a sledovat to jako takový animovaný film. Zejména, kdyby ten člověk, jako, co to hraje, tak prostě tak jako prezentoval jako s jistotou a samozřejmostí toho, že ví, co se má dělat. No, to ne vždycky je ten případ, no. A tak zase... to mi jako možná síla té hry, že může přitáhnout k obrazovce někoho, kdo běžně nehraje. Takže máš zbytek rodiny sfanatizovat a oni můžou se zapojit aspoň tak, že pomáhají s řešením tím, že mají nějaký jako špatný nápady. Souhlas, já jsem tímhle trošku zaskočil pár lidí u mě v práci, který hry už nehrajou nebo vůbec nehrajou. Ukazoval jsem jim článek v jednom časopise a byli z toho jako hrozně nadšený. Jako taky říkali, že to vypadá jak nějaký český večerníčky, jak nějaký český animovaný filmy. To si chci zkusit. Takže ta hra opravdu má sílu na lidi, kteří nehrajou, takhle zapůsobit, což mi přijde super. Moc takových her není. Předpokládám, že ani jako její nároky na výkon počítače nejsou nic zvláštního nebo výjimečného, čímž pádem je asi možný, že si to zahraje leckdo i na nějakém notebooku nebo pracovním počítači nebo něčem, na čem se běžně hraje. Přesně tak. Na to se tady zrovna ptá Host431, jestli zvládne tuhle hru i slabší počítač, a určitě tady Lukáš může potvrdit, že jo. Určitě nebudeš mít problém, pokud to nebudeš hrát na nějaký 15 let starý kalkulačce. Tak... Ale ty přesní hardwareový nároky rozhodně najdete na těch obvyklých distribučních kanálech anebo přímo na stránkách autorů, jak doporučoval Lukáš. Pokud máte ještě nějaký další zvídavý dotaz, tak se ho nestyďte mým prostřednictvím Lukášovi naservírovat, ať vám tohleto vysílání poskytne odpovědi na všechny vaše všetečné otázky, které byste mohli mít. Jsem tady zapomněl sebrat tu konzoli, která samozřejmě nějaký bude součástí naší lodě. Aha, takže to můžu brát jako náznak, že Samros se objeví na konzolích, protože... Ne? Jsi to úplně řekl, ty to prozradil. Jak jo, rozhodně se to nabízí. Ona Amanita je trošičku nechvalně známá tím, že ty svoje hry tlačí na úplně všechny možné platformy. Proč nechvalně? Už je chvalně známá. Já nevím, jako spousta lidí říká, že už je to jako skoro otravný, že i dneska vlastně vydávají ty hry na další platformy vlastně. Tak Machinarum to se nedávno objevilo někde, že jo, zápis v databázi, že se má objevit na PS4. No, právě. Jako mě to jedno, ale někomu se to jako už zajídá, tohleto znovu vydávání. Ale vedle Lego her nebo Telltale her, který vychází fakt na naprosto všechno, na čem se dá hrát, úplně jako bez výjimky, to jako nějaký postupný vydávání nezávislých českých her na další platformy, to mi přijde jako nevinnost sama. Na co to vyšlo? Na PCčko a na Maca. A na Linux? Na Mac. Na Linux ještě ne. Máme loď. Jako myslím si, že je to prostě klasická vesmírná na úrovni loď. Star Trekových lodí minimálně. No tak poznávám, má to takovou tu talířovou sekci, vidím to jako, a ta nejzranitelnější část tak jako ve Star Treku těch lodí Federace je nahoře, že jo, v prosklený kopuli, aby prvním zásahem ta loď šla vyřadit z provozu nebo bojeschopnost vyšších důstojníků. Chápu tuhle tu narážku na Enterprise, jako na mě si výváři nepřijdou prostě s takovýhlema nějakýma takovýma. Tak tím se nám otevřely dveře do vesmíru. Nebylo by krásný, kdyby jsme mohli najednou cestovat úplně všude. Jo, tohle je jeden z těch achievementů, když už jsme u toho. Já to tady takhle jenom seberu, nebo už jsem sebral, tady možná dole jste viděli, že nám naskočil achievement. A není to jenom achievement, jako že ti to udělá dobře, ale je tu tahle věc.
kterých tady může být až 30 takovýchhle koleček. A zatím se skrývají nějaké bonusy? Nebo zatím se skrývají hudební smyčky, ze kterých ty si potom můžeš mixovat nějaký vlastní jako maličký skladby. Což je takový jako příjemný bonus. Máš nějakou motivaci si to sbírat. Nic proti tomu nemám, není to nic extra, ale proč ne? No když už je řeč o té hudbě, tak Gesta 53 by zajímalo, jaká je tvoje oblíbená skladba. No, moje rozhodně s tím houbařem, kterou jsme slyšeli před chvilkou, to je jako extrémně návyková. A potom mám asi nejradši skladbu z té poslední mnější planety. To je taková zvonivá a hrozně, hrozně hezky vystihuje atmosféru té planety, ale tak to bych mohl říct vlastně úplně každý skladbě, která v té hře je, protože ten soundtrack je opravdu, opravdu špičkovej. Tak jo, jsem trošku blbej, musíme se dostat na to semínko, až se dostane do našeho gravitačního pole. Snad to nebude moc velký spoiler, já jsem to psal i v té recenzi, ale teďka než máme před koncem hry, ještě nemáme dohráno, tak můžeme cestovat jenom vždycky v rámci toho nějakého gravitačního pole, nebo jak tomu budeme říkat. A na konci získáš takový modul na tu loď a můžeš volně cestovat kamkoliv a projít si právě ty věci, které si buď to nechtěl sbírat, nebo zapomněl. Z jakého jiného důvodu. Čuju tady potenciál na endgame a tak. Ano, je tam nějaký maličkej. Tady jsme zakotvili na tom semínku, já vůbec nevím, co tady, takže zatroubíme, poslechneme si. No, jsou tady taky ty krásný detaily, jakože tyhle ty chlupy nebo nějaká tráva, že to opravdu vleje v tom vesmíru, je taky tak hezky zpracovaný. Ale on to už na pole působí mnohem živějším dojmem, než bylo právě třeba to machinárium, kde Twitter dávalo smysl za nějaký tématice, ale že tam to bylo ještě ty obrazovky takový jako zahýbaný, rozanimovaný, ale spousta těch prvků bylo statických, tady je to takový jako živější všechno. Tohle jeden z puzzlů, nebo možná jediný puzzle, který jsem úplně nepochopil, jako jestli ho řeším špatně, nebo... Jo, protože vlastně mým cílem je překonvertovat tyhle ty zlý tmavý obličeje, než jsem blbý, nemám klikat, zlý tmavý obličeje na ty světlý, čím se mi pak něco zpřístupní, ale on to není ani moc puzzle, jako to, tyjo, fakt jsem úplně neschopný, třeba otočit, ne, tak. A je to jenom takový jako skoro bezúčelový klikání, ale možná v tom je nějaký vyšší smysl, který já jsem nepochopil. Nicméně to jde celkem snadno vyřešit i takovouhle jako, tyjo. Tak jsi to přesně chtěl. Ano, přesně tak jsem to chtěl. Jde to vyřešit i takovou metodou jako brute force. Tak, bude to teda nějakou chvilku. Je tam hodně easter eggů, ptá se samopal, ale ty jsi říkal, že jich tam je hodně. No, jako nemusíme tomu říkat přímo easter eggy, ale jsou tam právě ty achievementy, což jsou jako třeba polovina z nich je skrytá za nějakou nepovinnou hádankou, takže nechce se po tobě vyřešit všechno, což ani není úplně jednoduchá věc, protože je tam to opravdu hodně. Jo, tak teď už jsem ten puzzle skoro pochopil, protože oni se mi vrátí, když mi tam to nějak přeteče. Dobře. Pořád to je jedna z těch jednodušších věcí. Náročná spíš jako na klikání. Tak jo. Pomalu nějak dokončíme. Naším cílem je mít teda takovou pěticípou, usměvavou hvězdu. Bez rozezlených obličejů. Přesně. Takovýchhle puzzlů nebo úkolů vyvolaných tímhletím hraním flétnu je tam docela hodně. A docela hodně jich probíhá právě tímhle způsobem s těma duchama. A že to jsou ty abstraktní věci. Stalo se ti během toho hraní, že se na něčem fakt zaseknul, jakože jsi měl nějaký jako těžký zákys a nevěděl si delší dobu, jak s ním hnout? Stalo, no. To byla právě ta věc, kterou jsem konkrétně popisoval v té recenzi. Myslím si, že se tam nedostane, ale právě byl to ten problém toho typu, že jsem prostě
dostal jsem na konci té hádanky nějaký předmět a ten předmět po opuštění té lokace jakoby zmizel. Jo, a on jakoby měl zmizet, ale prostě jsem to nevěděl a myslel jsem si, že na té obrazovce mám ještě něco s tou věcí udělat. Mm-hmm. Jo, a potom jsem prostě šel trošku otráveně někam pryč a ten předmět potom na místě, kde jsem ho měl použít, se mi jako objevil. Mm-hmm. A on to není předmět jako předmět, je to taková abstraktní energie, jako dejme tomu. Ale trošku jsem se na tom zasek a prostě jsem nevěděl, co se po mně chce. Tady si zahrajeme trošku s tykadlama. Těchhle těch můr, nebo co to je, je tam několik, mám pocit dvě nebo tři. Vždycky takhle jako rozsvítí nějaký prostor a pomůžou ti s postupem vpřed. Tady se nám otevřela klíčová dírka, ale protože nemáme v inventáři žádný klíč, tak je nám to úplně, ale úplně k ničemu. Aspoň vidíš, co se po mně chce. Aspoň teďka zrovna vím, co se po mně chce. Takže zkusíme přeletět na ten další samorost. Tady na semínku jsme toho moc neměli šanci udělat. A uvidíme, jestli pořídíme jinde teda. Krásně, jak se plazí do té svojí lodi. Tak jo. Tak už máme ve svém dosahu právě tuhle planetu. Tam nějak přistaneme. Jo, tak je to ta planeta, kde je ten zlej puzzle. Tak to je velká šance, že se tak k němu ještě propracuješ. Celá velká šance. Tak jo. Takže tohle je teda druhá planeta. Každá má úplně nějaký jiný grafický zpracování. Tím, co tam ta byla taková velmi přírodní, lesní, tak tady ani nevím, co to vlastně je. Ale je to barevně minimálně úplně jiný, takový vlasový struktury tady jsou trošku. No, na jednu jsem to vypadá jako nějaký palouček a na druhou jsem to vypadá jako zvětšený pavouček, spíš než palouček. To trošku připomíná právě, bych se podíval třeba na nějaký jako hodně zvětšený chlupy nebo něco takového, takový kořeny. Ten pavouk má takový právě chlupatý nohy. To vůbec neříkej, fuj. Já má hrozně chlupatý nohy, fakt úplně jako neholený. Úplně nepoužívá vůbec vosk, ani epilátor, ani depilátor, ani... Ne, tady složím tu vázu. Laser. Tak to možná tu vázu. Počkejka, zkusím ještě jednou. Možná ještě víc rozbiješ. Ne. To ani nejde. Sakra, jak to? Musíš jako rychleji se mluvit správnějším pořadí. Třeba lepidlo. Je takhle. Jako odhalím to a potřebuji lepidlo. Je vidět, kdo by se tady na tom zasek? Kdo by to zkoušel v různým pořadí? A nebo já jsem taky zkoušel jako udělat to strychle na to, abych toto... V těch dveřích bydlí lepidlo. Nevím. Ale nebo otvíraj nám. Hele, tady je můra. Ale nejsem si úplně jistý, jestli už s ní můžu teďka něco dělat. Můžeme ní zatroubit. Tak uvidíme, jestli si něco rozumíme. Můra jenom chrápe. Takže bohužel nic. Teď zkusím vlízt do nějaký té díry. Třeba vylezu někde. To je taková hra, kterou by mohla efektivně zužitkovat třeba nějaká paní učitelka, která učí výtvarnou výchovu a přírodoby současně. A mohla by někomu zpříjemnit výuku. To souhlasím. My kdybychom třeba na výtvarce měli za úkol tohle třeba napodobit, tak bych třeba neměl k výtvarce takový odpor tehdy. Tomu rozumím. Nevím proč, ale tyhle sekvence, kdy on prostě jenom hraje na tu flet, mě hrozně baví. Bychom se mohli zase dozvědět, jak dál, co vlastně se po nás chce, prostřednictvím nějakého ducha, no, už je to tady. Teď to skoro připomíná, jako když Fry ve Futuramě hrál na takovou tu bizarní flétnu, že jo, na tu holoflétnu nebo co, a byl tam takový ten naštvaný hlemíšť, nebo jaký byl ten hlemíšť, a pak byl naštvaný. Tak jo, co tohle? Jo, jasně, ty ho udusíš toho v tom domečku a on bude muset otevřít. To je dobrý nápad. Snad to stihneme.
Jo, ty takhle, koukám se, že se s ním budeš kamarádit, ty jsi ho takhle jako pobelhal. S někým kamarádit nebudu tady. Něco jsem udělal. Tak dejme tomu, že jsme tady něco udělali. Nějaký kouf se tam udělal, nebo něco takového, ne? Mě se potřeba dostat sem. No. No. Jsme tam, zase jsme asi ten někoho vykouřili, jakkoliv blbě to zní. Nevím, na co narážíš. Tak jo, tady je další puzzle s můrou, který je fakt povedený a trošku mě mrzí, že to neslyšíš. Já si to budu představit. Takže musíme tady rozeznít v určitým pořadí ty můří tykadla. Jak jsi na to pořadí přišel? Tak to máš, že teďka dělá já nějakou melodii? Já pokus omyl, nebo se můžeš právě řídit tou muzikou. Tak takhle ne. Takhle taky ne. Ještě jednu. A ty bylo, že jsou fakt nechutný. No, teď jsme jako trošku probudili. Můra se sosáčkem. To mi připomíná, že vlastně můra je dost hnusný zvířat. Jsou taky strašidelný trošku. No. Trochu dost. Taky ty velký, když ti vletí do bytu, to je milý. On se tam mlátí o tu lampu teď. Já to pak mlátím o tu lampu ještě víc. Tohle teď jako stojí za to slyšet. Ukaž tak. Tady budeme přehrávat tu melodii, kterou hrajou tady ty duchové nějakýho hmyzáka. A tohle je právě to místo, kde jsem se brutálně zaseknul, protože potom uvidíte proč vlastně. Co se děje teďka? Děje se něco? Hudba hraje. Hraje hudba pořád. Tak jo. Pěkný. To pokusíme vyřešit. Já to teda vyvolám ještě jednou, protože jsem to teďka neslyšel. Těchto hudebních puzzle je tam opravdu hodně. A možná se dostaneme k tomu vůbec jako nejhezčímu hudebnímu puzzlu, který myslím ještě jeho jednu obrazovku vedle, nebo možná na jiný planetě, to by byla škoda. Ten je fakt skvělý, je to takovej jam s blokama. Fakt výborný. Přesně. Jsem teďka zase nedával pozor a doufám, že si to ještě nějak pamatuju a nebude mi to trvat moc dlouho. Tak, teď jsem dostal tohle, jako yin-yang. A já jsem prostě dost dlouhou dobu tady přemýšlel nad tím, co s tím. Když bych to teď poušel znova, tak se objeví znova. A zase roztočím tenhle skřetí kolotoč, který je jako moc hezký. A to je vlastně všechno. A když odejdu, tak mi to z inventáře zmizí. Což mě jako dlouhou dobu dost mátlo. Mm-hmm. Ale vlastně to tak má být. Jo. Nevím, proč ti to v tom inventáři nemůže zůstat, jako mě by to docela usnadnilo život, ale budíš. No, něco tě potrápit musí. Něco mě potrápit musí, přesně. Tak teď to tady bude krásně zahřit, hrát a odsud samozřejmě odejdu, protože není čas tady jako být na diskotéce. Jako jdeme zachránit vesmír totiž. A je tady ten puzzle s mlkama, to je perfektní. No tady jsou vloci. Tak, jsou prosím vloci. Budeš s nimi válčit?
Víš, vidím, na co narážíš, ale naštěstí ne, budu s nima jenom tady skládat muziku. Mimochodem tohle je nepovinný puzzle, jo? Takže jedna z nejlepších částí hry je nepovinná. Takže opravdu doporučuji to vyzobávat. Teď to by mělo něco, jo, vlastně kecám. Musíme něco udělat ještě. Tak. A jo, už si trošku vzpomínám, co se po mně chce. Takže já nevím, jak tohle pojmenovat. Jestli tě napadá nějaká jako věc, jak to můžeme říkat pracovně. Já se ani neodvažuji to k něčemu přirovnat. Ne, proč ne? Jen na to tak, výborně. Vypadá to jako taková makovice z otvory. No, jestli máš dobrou paměť, tak měj dobrou paměť, teď se to bude hodit. No, spíš ne, ale tak pokusit se můžu. Že se nám tam ukáže nějaký schéma, pomocí kterého to budeme muset nastavit, aby mloci jako broukali pořádně. Zapamatuješ si to? No, jakž takž. Tak tohle je úplně nahoře. Přesně. Taky bychom si to mohli vyfotit, no, ale asi nebudeme úplně nabařit. Zkusíme se. Překonat. Zapamatovat. Tak jo. Nastavíme to pomocí těchto čmeláků, co jsou tady na těch... Pochopitelně, čím jiným by se makovice nastavila, než pomocí. Mně to přijde jako naprosto logický. Tohle asi takhle. Přesně, to je zatím malým. Mimochodem, loci už hrajou. Ukáž? A oni budou hrát různý věci, když to tady budou takhle jako ladit. Třeba takhle. S tím se dá jako strávit mnoho minut. Musíme ještě nějakou jinou kombinaci. Prostě to jsou hudební mloci. Velmi, velmi zábavná část. Píše Salamandr a kapela. Dobrý. Doufejme, že pojmenování. Ti to svět neovládnu. Já myslím, že je to docela zdatná konkurence Jirky Korna teda. Že jo, ten má taky ten svůj čtyřtet, nebo jak se to jmenuje, takový to, jak je tam ten vysoký a malej tlustej. A... Jo, jo. Skoro jsem zapomněl, jak to bylo, doufám, že já takhle. Ne, tady to bylo o jednu doprava, ten nejnižší. Jo. Tohle bylo úplně takhle, jo. A tohle máš už správně, myslím. Ne, to bylo vlevo tady. A, jo, dobrý. Ups. Juhu. Tak. Jsme odpálili tu věc na té věci, kterou jsme nedokázali pojmenovat. A teď jede mločí beatbox. To jako potřebuješ slyšet samozřejmě. Zdá se, že jo. Do toho taneček samozřejmě vítězný. Co víc potřebuješ ve hře než mločí beatbox? Je to trošku jako ta písnička z Cesty do Ameriky. Jak tam zpívá ten... nějaký sluha, nebo co to je. Já bych tady samozřejmě mohl stát jako do nekonečna a čekat, až dotancujeme, ale... No tak by se to samo nedohrálo, takže... Tohle se bude hodit. To je malá makovička. Makovice Young. Junior. Chceš oblíznout tu slzu, co z toho jako teče. Budeme tomu říkat lahodný nektar. Takže tohle je fakt to lepidlo, který potřebuješ na to složení toho pohárku. Jo. Já myslím, že i kdybych to sebral, tak by netrval, než bych jako se rozkoukal, k čemu to potřebuji. Krásný, že mu prostě furt tancuje, jako kdykoliv se zastavím, tak... Ale nedivím se mu, já bych taky tancoval. Ale nebudeš.
To asi by se to teď nehodilo. Tohle mě maličko štvalo. Já jsem se vám chtěl zeptat, jestli tohle byla taky část, kterou jsi užil. Jako, vadilo mi to ve chvíli, kdy jsem se tam asi po pátý vracel, protože jsem se tady právě zasek na té věci. Tady se taky něco má vyřešit. Tam nějaké prozření. A doufám, že se to dá vyřešit. No, na gamepodu to pak bude pohodlnější, jestli to bude dělat. Samozřejmě. Tak. Červík tady. Ten datel je zlej prostě, jo. Jako ostatně jakýkoliv jiný datel. No, je to datel, že jo. No, no. Já chci jako hrozně moc zachránit, ale úplně si teď nevybavu, jak bych to mohl udělat. Dostal bych za to zase ten, tuhletu věc, už máme dvě. Teďka nám tam zní taková nesourodá smyčka. No tak asi ho necháme umřít červeno, protože já prostě nevím, co s ním. Tady už je to normální. A vidíš, nemám tu věc. A tak my se nenecháme odradit, až víme, že to teda už potřebovat nebudeme. Přesně tak. Místo toho se pokocháme, jak budeš slepovat. Jo, to je dobrý nápad. Bych vlastně mohl ukázat jednu věc. Což je ten návod. A to je myslím tohle. Jo. V machináriu to bylo za takovou retrostřílečkou schovaný, tady je to za takovýmhle hlavolamem, které je podstatně jednodušší a nezabere tolik času, takže člověka to tolik neodrazuje, když se zasekne. Ale zase není na konci taková jako blbůzdorná příručka, podle který to jako během 5 vteřin vyřešíš. Že je to spíš nějaký tip, který získáš. Přesně. Já jsem úplně blbý. Takhle. Ne. Dobrý. Tohle je zatím samozřejmě nejsložitější část, co jsme tady ukázali. Tak, dobrý. Ne? Není to dobrý. Prostě nefunguje. Tak, dobrý. My jsme pobavili publikum. Jo, takže tohle je zase všechno, co dostaneš. Jo? A ne vždycky ti to úplně řekne, co máš dělat. Teď už mi to dává smysl, když jsem viděl, jako co se bude dít dál. Ale když jsem to viděl prvně, tak třeba tady jsem si úplně nebyl jistý napravo nahoře, jak tam mám vlézt, nebo jak tam mám zvednout, nebo co se po mně vlastně pořádně chce. Ale k tomu se prokoušeš vlastně až dál. Takže pro nás je teďka relevantní, že tady máme tu boží kapičku, kterou můžeme slepit naší vázičku. To je krásný. Zatím taky k ničemu, ale je to hezký. Tak jo, teď jsem namatlal ty věci lepidlem, doufám, že už nějak všechny. Taky namatlám po jednom. Vydatná kapka. To je vydatná kapka. Tak jo. Jsme bez lepidla. Dobrý je, že se to nedá postavit špatně. To jako ta hra nedovolí. No tak jako showstopper prostě. Kicks, který nejde opravit. No, to by bylo nepříjemné. Tak. Juhu. Tím jsme vyrobili vázu. A co teď, že? Teď musí znovu na to zatáhnout. To jsem si myslel. To, že logicky máme napustit něčím, co tady odsaď má týct, ale nic neteče. Jsme nebyli tady. A tohle je jeden z těch prvních screenshotů, který Amanita uvolnila. A tohle je, myslím, puzzle, kde jsem musel použít nápovědu, protože jsem prostě nerozuměl tomu řešení. Vlastně doteď si úplně nejsem jistý, jak se to řeší. Tak ideální máš na to přibližně 6 minut, takže nebuď pod tlakem. V pohodě. Možná další easter egg, že nám tím Amanita naznačuje, že příští hra budou Želvy Ninja. Nebo já se bojím, že jim to vykrade, země plochy.
Tím to vykrade Telltale. Tak ty dělají všichni, ale všechno to. Právě. Ne, už nikoho nepřekvapí, že? Už jako málo co zbývá, co by Telltale neudělal. Je celkem logický, že jim tady přijde mačkat ty... Nevím, jak tomu zase říct. Se mi v téhle hře stává docela často, že nevím, jak ty věci pojmenovat. Nějak slušně. Připomíná mi to jako bublinkovou folii, ze kterou jsem si v dětství tak jako rád hrál. Jo, ale samozřejmě je potřeba to udělat v nějakém jako pořadí. Já zkusím se zeptat ještě jednou, jestli mi želva nepomůže, když jsem jí tak jako vymačkal hezky. Obávám se, že ne. A když tak to prostě dáme přes knížečku, no. A hele. Uděláš to takový Volkswagen. Jo, to by šlo. OK. To si snad i zapamatuju. Nevidíš to. Ještě ty malý plevo, jasný. A nic. Jdeš pryč. Jdeš pryč, želvo. No, líbí, že takhle můžeš želvu ovládat různými povely z jeho krunýře. Když by to šlo i ve skutečnosti. To bylo krásný. Tak jsem skočil do díry, protože to je bezpečný. Tohle je část zvaná liány. Asi není třeba moc popisovat proč, protože tu jsou nějaký liány. A jsou tu netopíři, který se zavěšují na liány. A jsou tady liány, který reagují na to, že na nich visí ty netopíři a podle toho se tak jako posouvají a my to musíme přeskákat na druhý konec, pochopitelně. Což je na hru od Amanity docela skoro akční puzzle. Jo, to je skoro Prince Persie, nebo no. Assassin's Creed. Ještě nějak stihneme přeskákat, to je nic složitýho. Navíc je to taky náznak, že příštím projektem by mohl být Batman. No to už jim taky vykradl Telltale. Ale... No tak ale to prostě říkám, Telltale už udělal všechno, to co neudělal Telltale, tak udělal je Traveller's Tales. A občas už jsou i hry, které udělali oba týmy. Aby dostali tu licenci, no. Tak aby toho nebylo. Tak oni si je stejně hráči pletou, takže to je jako... No. A jsme se nemůže spíš, že? Co vzpomínáš jako na toho Batmana od Traveller's Tales nebo Telltale? Jo, a pamatuju si oba úplně přesně. Tady vidíme kukátkem na povrch, kde máme naší krásně slepenou vázu, do který by mělo něco týct, ale neteče. Když to tady zapumpujeme, tak vidíme, že zatím ne, že tady budeme muset ještě odvést nějakou práci. Musíš tady opičákovi zkazit lázeň. Přesně tak. To opravdu musím udělat, ač jako hrozně nerad, tak prostě mu to tady vezmu. Pošlu si to jinam a on bude fakt jako na štvaný. Rozmrzelý ten jako, velmi rozmrzelý. Koukej na něj jako. Čas taky v nějaký hře bylo, jak jsme někomu furt takhle zastavovali vodu, nebylo to něco takový toho Neighbors from Hell, nebo víš, jo, to je možný, jo. Je to úplně taky jako nějaký povědomí, nějaký takovýhle jako puzzle s nějakou vodou. Že tam furt něco klepalo, ať přineseš vodu. Když možná to si dopletuju z Where's My Water, kde taky musíš napouštět nějakou vodu, to by taky dávalo smysl. Zkusíme, jestli teďka už nám tam nějaká voda poteče. Poteče mi na hlavu. Takže by to ještě chtělo nějak tady upravit. Nebylo něco podobného i v Neverhoodě? Neverhoodu? Jsem překládal ze slovenčiny. Neverhoodu, to už je dlouhá doba. Už si nikdo nepamatuje, nebo aspoň já ne. Aha, tady ještě posloucháme se. Tady voda teče. A my bychom ji potřebovali. A jasně, už to vidím asi. Teď jsem ho úplně odstřihnul, chudáka teda. Ten má vážně jako dvou chvíli nakoupel. Když jsem teda teďka koukání ten nepustil pryč. Hoví a... Aha. Zmetek. Prostě ne. Přitom tam má vodu, jako, to se mu nelíbí. No takhle je chladné, že to už prostě ti vystydne. Už je nepříjemný, že ve vaně se studenou vodou. Já jsem tam asi neměl dávat tu sprchu. To jsem vyměl.
takže teďka mi to tam stříká kolem a mám tam kytičky. Což je možný, že tam třeba k tomu bude nějaký achievement aspoň. Takže já tady panu opičákovi pustím vodu. A bude to asi zároveň poslední věc, kterou dneska stihneme. Líbí se mi ale, že to necháš tak, jako aby, ho, aby nebyl rozmrzelý, že tu hru ukončíš tím, že ho jako potěšíš, aspoň sice puzzle nevyřešíme, ale... No teďka bych se musel prostě vrátit, sundat tu sprchovou násadu a... Hlavici, masážní. Hlavici, přesně tak. A tady to dořešit. Napumpovat vodu do vázy a s tím pak nějak dál pracovat. A co se stane potom, to už asi nechám na vaše hraní. To bude překvapení. To bude překvapení pro vás. No je dobrá, já myslím, že to byla poměrně výživná hodinka, že jsi nám to ukázal spoustu a spoustu. Určitě si nějaký diváky i namlsal, protože je to fakt pěkná podívaná a určitě je to i pěkná poslouchaná, i když to jsem neměl tak možnost zcela docenit, ale já si to doplním zpětně. Tak já ti moc krát děkuju, že jsi nám samozřejmě ukázal, pokud vás hra zaujala a je třeba ještě něco, co byste se o tomhle titulu rádi dozvěděli a přitom to třeba v tomhle vysílání nepadlo, nebo jste se nestihli zeptat, případně se díváte ze záznamu, tak určitě zaměřte na hrej.cz, kde vyšla Lukášova recenze, která jak už nebo v níž udělil, jak už jsme říkali, hodnocení 5 z 5, absolutní známku. A podle toho, co jsme viděli, tak se zdá, že skutečně právem nešetřil se svými body, které rozdával štědře, jako dárky. Mikuláš, ne, ten rozdává taky, a taky Ježíšek, Santa Claus, Děda Mráz a pak je taky ta italská čarodějnice a někde v Tichomoří je to bude snad nějaký kráp nebo želva shodou okolností, která nosí dárky. Tak já doufám, dobře, že vývářům přinesou hráči nějaký dárky taky v podobě nějakých penízků, protože já myslím, že nosí štědře. Určitě zasloužili, no a my se tady zase společně s tebou uvidíme při nějaké další příležitosti, kterou zatím asi nebudeme předjímat, protože nevíme, která příležitost to bude. Možná Pokémoni. Víme. Možná. OK. Mějte se moc pěkně a uvidíme se zase příště, a to příště bude zítra, pokud se nemýlím. No ano, uvidíme se zítra a bude se hrát Quantum Break. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj. Mějte se moc pěkně a uvidíme se zase příště, a to příště bude zítra, pokud se nemýlím. No ano, uvidíme se zítra a bude se hrát Quantum Break. Mějte se pěkně. Ahoj. Ahoj.